A Olivere, pozor no! Pozor! 1, start! Jedem! Ty vago, to bude maso, ty vago, tam to bude! Jede, už je to první, Oliver. Fakt jo, já to vůbec nevidím. Minulé na obřad, na podlohu byl dobrý. Takže zase Oliver, jo? Počkejte. Jede dobře! Hurá! Projel to správně! Tak a tady je velké finále, lidový kluci do 6. Oliver, co musel dělat? Hurá! Ale ještě dávej mi, Mám radost, synu! Takže to bylo prázdný papír. 6. Takže, holky, stopor děčky, teď mi někdo přijel. Už je tady, hele, tam máš. 81, mám ji tady.